slib jsem to Martovi mohl dát. Tak to jsou naše nejnovější, co máme na atletiku. A já s tím nevím dělat, to neznám. Já jsem měla jiné. Kde tu najdeme dvůrku ve verku? Musíte je dolů. A v letu, doleva. Nepatil jste možno parkovat. Gratuluji, Jiří. František. Gratuluji, gratuluji. A ostivo Slivček, pane Řebíku. Gratuluji. Aspoň viděli, že se nic nerozbíl. Ano, ano. Děkuji. Na třetím místě umístila